Sleduj ten led. A co na chvíli společně v té vodě? Hlavně do ledu. Jak už já mám jít, jo? Ty vole! Ty krávo! Já mám lezu v ledu. Sleduj. To mě nejde prorazit. Chceš zabrat detail? Ani ne, a to už nesmíš šáhnout, jinak to je dost tam poladil. Ale na tenhle doufám, to je úplně hodně jako to na hlavu. Já se napumpuju, než půjdu na ten záběr. Dej si 20 kliků. Gambí, jo. Give me 20. A já pošlu tady tu krů ledovou do prdele. Ale? Je to studený. Už jak jsem si to rozmyslel. A tady začíná kry. Ta rampa tady je. A tady jsem poslal ledovou krů, která nám teď pluje jakože vstříc. To kouše? Kouše tyhle. To úplně neviditelná. Tam je zub. To vůbec záběru? Dívej, to spadlo, ty vole. To by bylo špatný. Jen blbni. Ruben. Je to studený, jo? Jo, tenhle to mě jako dává. To mě vrznou i ty ruce. Jsem si koupil moc tankýrka. Jsem že budu v klidu. Tam psali, že je to jako na do horkých vod nějakého tichého oceánu, ale kajakář. To je bojka. Ty krávo! Co tu je? Můžu mi to vysvětlit. Jak se tady mám ošklíknout? To je můj první kontakt. Ty vole? Co to bude za... Natáčíš nebe? Tak. Nevím, no, dneska prostě víš, to je ledu, iceberg. Ten dotek toho, té gumy není úplně tak příjemný jako té ruky. Co tam děláš? Ale tady jako nevím ty vole s tím blezem. To úplně nedomyslel. Na tebe hodím kus ledu, chceš? Já jsem opřu volet tady. Ale je tam kajakář. Já už jsem úplně mokrý. Já se potřebuji smočit, ale to je problém, člověče. Je velký problém. Ty vole, teď nám tady ještě udělá vlny, ne? A já taková doufalka tak tobě, jo? Tak to si věříš, člověče. Ale tady jsou už tak bugry, jo? Tady budeš vylejzat tak po rukách. To jsem takhle kolem. To je to velkým obloukem. Co největší. Oh. Ty jsi Magors. Ty do prdele. Ty jsi zmrt.
Pacha na led. Mě strašně bolí koule. Vy nám zlý chlupy.